Hráli jste 4-0, spokojenost? Určitě spokojenost s Manchesterem i ze hrou. No, samozřejmě, že oni hráli o 10, nechali si vyloučit zbytečným faulem, sice to bylo za stavu 2-0, myslím. Šel Pučala sám na bránu a Rych ho sfauloval a samozřejmě to bylo na černou kartu celý den. Hned ze standardky jsme dali gól na 3-0 a už to bylo jako v pohodě. 3-0 poločas, vypadalo to, že přidáte další branky, ve druhém poločase se to až tak nepodařilo. Proč? No, myslím si, že jsme chtěli hrát tak nějak uklidnit tu hru a aby nebylo nějaké zranění a tady to. Ale jako měli jsme tam něco, ale no zkrátka jsme to nedali. No, jako, no, Půčala tam měl šanci, já nevím, kdo tam, Job tam měl šanci. Jo, no, byly tam nějaké šance, nějaké centry tam byly, ale jako nedokončili jsme to do té správné situace, jak bychom chtěli. Sezóna rozehrána dobře. Kdo vás čeká teď? Kolik bodů ještě uděláte? Teď jedeme do Velký Žernosek, tak doufám, tam je to těžké. Tam vždycky byla horká půda, těžký to tam bylo, malý hřiště. Jo, pro ty naši starší kluci by to možná mohlo vyhovovat, ale tam minule jsme tam prohráli, tak doufám, že teď uděláme nějaký body. Jo. Chtěli bychom vyhrát, samozřejmě bychom chtěli vyhrát. No. Díky. Jo, děkuju, nashledanou.